OK, nebudeme to zdržovat. Co si máme řízení? Co je to? Jo, tak to máme hovat. Co to máme dál? Jo, lidičky. Až vám bude připadat, že třeba to je v tom životě jako nic moc a že třeba jako je toho na ty vaše bedra příliš mnoho. Tak nic nezbývá, než se vrát na ty nohy, postavit se čelem, chytit ten osud za pače, si potáhnout ho k sobě a říct mu, kámo, já mám jenom jeden život tady na té planetě, já si ho nenechám tady jako srát nějakou maci povinama okolo. Jeden život! A to je vše, co nám tady bylo sděleno. One!